Následující záběry jsou doplněny podporou pro neslyšící a nedoslýchavé osoby. Páteční večer 4. prosince 2015 byl kostel svatého Václava a Leopolda zaplněn do posledního místa. Pozvání přijal malý komorní sbor členů Virtuozity Praga a dětský pěvecký sbor Myšáci. Úvodního slova se ujal ředitel Národního hřebčína Kladruby nad Labem, pan inženýr Jiří Machek. Jménem Národního hřebčína Kladruby nad Labem zde v kostele svatého Václava a Leopolda v souvislosti s dnešním koncertem. Jsem rád, že vás mohu přivítat v již opraveném kostele, který se nám podařilo opravit právě v rámci obnovy Kladrubského hřebčína. Já bych chtěl samozřejmě poděkovat našim hostům, a to především Virtuozity Praga, že přijali naši pozvánku. Dále bych chtěl poděkovat Myšáku ze základní školy v Řečanech nad Labem a bych chtěl samozřejmě poděkovat paní starostce za spolupráci s obcí vlastně na přípravě a organizaci dnešní akce. Je čas předvánoční, potom bude čas vánoční. Samozřejmě to je období, které se označuje jako období klidu, míru a rozjímání. A já samozřejmě doufám, že ten dnešní koncert přispěje k atmosféře těchto krásných svátků. Takže vám přeju příjemný večer. Předvánoční atmosféru navodila následně i paní starostka, inženýrka Lenka Godhardová. Počtu, jak teda obyvatelé z Kladrub, tak ze Řečan a z širokého okolí, jsem velice ráda, že jsem opět teda zavítali do Dobře v Praga, kde přivítala pana dirigenta, pana Oldřicha Vlčka s jeho mistry, dalšími, že vás tady zase vítáme. No a samozřejmě jsem ráda, že základní škola v Řečanech se tady zapojila také do součinnosti. Také bych chtěla poděkovat panu faráři Bělkovi, který tady vlastně slouží pravidelně mše, takže i on, když bude mít čas, tak ještě možná dneska mezi nás zavítá. Jsou tři věci v životě, které nesmíš ztratit. Naděje, trpělivost a upřímnost. Jsou tři věci v životě, které nikdy nevrátíš zpět. Slova, čas a promarněné příležitosti. Jsou tři věci v životě, které tě dokážou zničit. Hrdost, pýcha, žárlivost. A jsou tři věci v životě, které nikdy nekoupíš. Rodina, láska a přátelství. Tak vám přeji příjemný večer a mějte se mezi sebou hodně rád. Dirigent pan Oldřich Vlček požádal v průběhu večera své hosty o rozsvícení jednotlivých svící na adventním věnci. První svíčku adventního věnce. Myslím si, že to dnešní setkání by mělo být výjimečné tím, že my vám chceme něco předat, to, co nemusíte dávat do banky, nemusíte dávat do spořitele a nikdo vám to neveme. Nedá se to ani ztratit, nedá se to ani vzít, ani ukrást. A to je zážitek. My bychom byli rádi, abyste měli dnes z dnešního setkání krásný zážitek. Budou vám hrát členové Virtuozity Praga, je to Barbora Hlaváčová. Jiří Piklík na kontrabas. Jiří Emr na varhany, bude zpívat Eliška Drahová, mé jméno je Oldřich Vlček a pokusím se provázet vás tím dnešním večerem. Ta první svíčka je symbol proroctví. My jsme tu první svíčku naplnili. Hudebnímu vystoupení již nic nebránilo a vy si teď s námi vychutnejte tóny, které zněly po celý večer. V roce 1976
bylo z popudu tehdy pár hráčů, kteří vyprovokovali to, že jsme založili takovou smyčcovou sekci orchestru Virtuosity Praga. To znamená, že my v příštím roce budeme slavit 40. výročí. Za tu dobu orchestr procestoval celý svět, hrál s významnými solisty, ať už to byl Mstislav Rostropovič, Jose Cura, Barbara Hendrix, z našich Václav Hudeček, Šporcl, pan Suk. Natočili jsme přes 260 kompaktních disků, čili titulů, a v současné době orchestr se vlastně věnuje pouze vybraným projektům, z nichž například teďka nedávno na první adventní pondělí zazněla v pražském Rudolfínu slavná česká mše vánoční Jakuba Jana Ryby, kterou jsme chtěli poctít poctu tomuto velikánovi, protože se slaví 250 let výročí narození a 200 výročí úmrtí. Kladruby jsou pro mě takovým zvláštním místem, protože samozřejmě obdivuju zvířata a obdivuju i kladrubské koničky, které pomáhají mnoha lidem, protože jsou naprosto úžasný. Je obdivuhodný, že se to zachovalo tady a mám radost z toho teď, když vidím, že se to tady rozvíjí a že vlastně to má obrovskou budoucnost. Rozsvěcování adventního věnce je vždycky takovou záležitostí citovou, protože je to doba, kdy člověk jde trochu do sebe, kdy člověk hodnotí, kdy si bere určité předsevzetí a kdy je v takovém očekávání, že přijdou Vánoce a vánoční stromeček a vánoční večeře a vánoční nálada a kdy v podstatě je zajímavé, že ty lidi mají k sobě blíž. A my jsme i cítili na dnešním koncertě, kde se podařilo propojit dětský sbor Myšáci a takový ten malý komorní soubor složený se členů Virtuosity Praga, že jsme si společně zaspívali koledy a k nám se přidalo i obecenstvo. Obecenstvo bylo úžasné, protože vytvořilo nádhernou atmosféru a prostě jsme se tady cítili dobře. Takže já všem přeju krásné svátky, mnoho pohody, mnoho radosti a těším se, že se zase třeba v brzké době uvidíme. Naschledanou.